Vážení rodiče, milé děti, na tomto videu vám postupně představíme všechny základní školy, které zřizuje městská část Praha 2. Jako starostka Prahy 2 vás mohu ubezpečit, že všechny naše školy jsou kvalitní, panuje v nich dobrá atmosféra a máme velmi kvalitní pedagogický sbor. Věřím, že toto video vám usnadní výběr školy pro vaše dítě a vaše dcera nebo syn budou na léta strávená ve školních lavicích na Praze 2 rádi vzpomínat. Základní škola Vratislavova je svébytným vzdělávacím ústavem, který si nezakládá na konkrétní profilaci směrem k určitým učebním oborům. Své žáky naopak vede velice širokým proudem všech potřebných předmětů. Cílem je naopak propojovat znalosti, vědomosti a dovednosti žáků do jedné pevné stavby, do jedné konstrukce, která bude využitelná jak přímo v osobním životě žáků, tak na jejich další vzdělávací cestě. K tomu se tu snaží využívat široké škály vzdělávacích strategií, metod a organizačních forem. Jsou to projekty, skupinová práce, peer learning a mnoho dalších aktivit. Všechny tyto nástroje spojuje fakt, že v nich žák není pouze pasivním příjemcem, ale vlastně přímým aktérem procesu vzdělávání. Kvalitní vybavení nejmodernějšími výukovými pomůckami, výpočetní i audiovizuální technikou je samozřejmostí. Dá se mluvit o tom, že Vratislavova je muzicky zaměřena. Svědčí o tom třeba pravidelné zpívání na schodech při každé velké přestávce. V páté třídě zase vzpomněli na vánoční divadelní hru o narození Krista. Škola slavila velký úspěch s muzikálem Kapka medu pro Verunku ve vyprodané Hybernii. Příprava probíhala formou celoškolního projektu, na kterém se podílely všechny třídy. A je zřejmé, že letošním muzikálem, který děti uvedou na fidlovačce, bude nesmrtelný kus Ať žijí duchové. Naším zaměřením je dítě, je žák, takže my se snažíme zohledňovat individuální potřeby, nadání jednotlivých dětí a jim maximálně přizpůsobit to, co po nich chceme. A to v bezpečném prostředí spolupracující třídy. Takovým velkým obrazem jsou například školní muzikály, které realizujeme, nacvičujeme, a také různé akce, řekněme, projektového charakteru. Přidružený dům dětí a mládeže nabízí skoro 50 různě zaměřených kroužků. Mimo jiné tu najdeme i studio a střihnu dětské televize. Dny otevřených dveří tady nemají. Rodičům je otevřeno neustále a i to napomáhá skvělým vzájemným vztahům a všudy přítomné báječné atmosféře.